Kolik si myslíte, že si Apple účtuje za nová kolečka k Macům Pro? Víte, že Samsung kdysi vyhodil Andyho Rubina z kanceláře, když jim chtěl prodat Android? Nebo že svoje gadgety už brzo dobijete pomocí NFC? Ne? No tak to si musíte vyhradit právě teď pár minut, nasadit sluchátka, třeba ta bezdrátová Hive Pods 2 od Niceboye, sponzora našeho dnešního videa, a užít si další díl Hurá News. No a nebojte se, ve sluchácích Niceboye vám jen tak energie nedojde. Vydrží totiž až 35 hodin na jedno dobití krabičky. To stihnete rozhodně i daleko víc našich videí. Teď už se pohodlně usaďte, já jsem Petr Hudec a provedu vás dnešním dílem novinek ze světa ta telekomunikací. Ve všech médiích poslední dobou rezonuje zpráva, že k počítači Mac Pro si můžete dokoupit za neskutečných 12 000 kolečka. To by se dalo pochopit u židle, ale proč by pro boha chtěl někdo desktopový počítač připojený k zásuvce a k monitoru převážet po místnosti na kolečkách? No, důvod asi bude někde úplně jinde, a to je genialita Apple. Kolečka jsou samozřejmě té nejvyšší kvality, ale tohle je přesně ten nonsense, kdy spousta médií, včetně tohoto videa, začne o Apple psát a točit videa. Apple se samozřejmě zpovzdálí směje, kolik mediálního prostoru zdarma dostal. Koleček se totiž asi moc stejně nakonec nevyrobí, no a ten, kdo si je přece jenom koupí, pro něj už to v konfiguraci počítače za až 1,5 milionu korun není o tolik peněz navíc. Minulý týden se představil inovovaný 13-palcový MacBook a na spadnutí je i nové Apple TV, které už by si po třech letech také zasloužilo inovaci. Největší upgrade u nové 13 je asi Magic Keyboard, která nahrazuje tolik problematickou Butterfly Keyboard. Já musím říct, že problém, kdy si všichni stěžovali na vynechávající klávesy, jsem prostě jen vyřešil vyfouknutím bordelu stlačeným vzduchem, no a bez problémů fungují dodnes. Pak se teda ještě vylepšil procesor, ale bohužel jen u té nejnašlapanější varianty. U těch slabších pořád dostanete jen 8. generaci Intelu. Větší upgrade už dostane Apple TV, magická krabička přinášící k vaší televizi spoustu prémiových funkcí a pořadů, by měla být vybavena procesorem A12X, který znáte z iPadu Pro. O výkon tak určitě nouze nebude. K dodání bude ve všech variantách 64 a 128, no a dočkáme se snad už hodně brzo. Věděli jste, že Samsung kdysi udělal osudovou chybu, když nekoupil Android? Ke konci roku 2004 dorazil Andy Rubin, zakladatel, programátor Androidu, ten hlavní prostě CEO, do Soulu, aby nabídl Samsungu svůj operační systém pro chytrá zařízení, která dnes celý svět zná pod názvem Android. Po představení projektu hlavním manažerům Samsungu se dočkal poměrně hodně ostrého odmítnutí slovy: a kdože to má na starosti? Ty a tvých 6 lidí? Jste snad asi zhulený, ne? No, s těmito slovy Andy Rubin odešel a prodal obratem svou firmu Google za 50 milionů dolarů, no a současně se stal viceprezidentem pro mobilní a digitální obsah Google. Když si Samsung uvědomil svou chybu a přispěchal se svou protinabídkou, bylo už pozdě. Znáte to, že občas nejjednodušší jsou ty věci, které máte přímo pod nosem? No, své by o tom mohlo vyprávět NFC forum. To sice existuje už od nějakého roku 2004, ale teprve teď nějaká chytrá hlava vymyslela, že by se pomocí NFC čipu dokázala dobíjet nenáročná zařízení. NFC totiž dokáže na krátkou vzdálenost přinést 1 W energie, no a to přímo vybízí pro použití na různé hodinky, sport trackery, key trackery, sluchátka a tak dále, prostě jakýkoliv zařízení s těma hodně malinkýma baterkama. No, škoda, že to někoho nenapadlo už dřív. Už zítra se začíná prodávat v Jižní Koreji nový LG Velvet. Škoda jen, že cena za nejnovější LGčko s procesorem střední třídy byla stanovena po přepočtu na koruny a přidaným DPHčkem na zhruba 22 000 korun. LG je tak dalším výrobcem, který drasticky nastřelil cenu. Za podobné peníze totiž seženete nedávno recenzovanou Mi 10, ovšem už se Snapdragonem 865. LG Velvet nabídne 48 megapixelový hlavní foťák, 8 megapixelový Shiro a 5 megapixelový senzor pro rozostření pozadí. Jo? Teleobjektiv chybí, aspoň je tu nádherný OLED display, IP68 odolnost, včetně military standardu. České LG už nám přislíbilo telefon na brzkou recenzi, tak snad se brzo dočkáte i vy. Tam, kde ostatní výrobci selhávají, nastoupí pravděpodobně Poco se svým F2 Pro.
Už 12. května se tento model oficiálně představí pro Evropu. Pravděpodobně se bude jednat o předělaný Redmi K30 Pro s výsuvnou kamerkou, procesorem Snapdragon 865 a 128GB úložištěm. Příznivě zatím vypadá i cena, teda s ohledem na minulé Poco asi moc ne, ale spíš na konkurenci, která se s cenama opravdu letos zbláznila. Poco F2 Pro by mělo startovat na 15 500 korunách. Co by se muselo stát, aby zamrzlo peklo? No, já vám to řeknu. USA by museli začít spolupracovat s Huawei. No a něco takového se právě stalo. Velký bratr z pozalouže totiž zjistil, že společnosti Ericsson a Nokia jsou zhruba rok a půl pozadu za vývojem 5G technologií Huawei. Povolili proto americkým firmám, aby začaly spolupracovat s čínskou společností na nastolení dalších standardů v oblasti 5G sítí, aby se zajistila vzájemná kompatibilita. Americký tlak na světové operátory totiž nějak extra nefunguje. Huawei, napojený na štědrou Bank of China, totiž nabízí operátorům hodně zajímavé financování při budování infrastruktury. No a operátory, samozřejmě místo politiky, zajímá hlavně cena. Jak to bude u nás? Těžko říct. Andrej Babiš totiž tento týden podepsal memorandum s Mikem Pompem ohledně budování 5G sítí, zajištění bezpečnosti před sledováním a tak dále. No podle prvních náznaků to ale vypadá, že Huawei v České republice asi nebude mít ani v budování sítí na růžích usláno. Už 19. května dorazí nové MIUI 12 plus telefonem Mi 10 Youth. Postupně poté dorazí do dalších telefonů výrobce. No a co je nového? Zase takové malé přiblížení Apple. Nově přijde flat design, nové animace a vylepšený tmavý režim. Zajímavě vypadá i funkce AI Calling, která by měla pomoci neslyšícím přepisat příchozí hovor do textu. Jestli to ovšem bude fungovat i u nás, těžko říct. Na druhou stranu, rozpoznávání češtiny už běžně ve spoustě funkcích a aplikací funguje, no tak proč by nemohlo i tady? Chcete vidět další novinky a rozebrat je dopodrobna s námi, tak se připojte každý čtvrtek od 16.00 na pravidelný stream, kde vám i odpovíme na vaše nejzajímavější dotazy. Stačí kliknout dole na tlačítko odebírat i s tím zvonečkem, no a upozornění vám dorazí přímo na mobil. Díky moc za sledování, hezký zbytek víkendu a jestli jste lační na další videa, tak klikněte sem a nebo sem a už jste u nich. Mějte se krásně a čau zase v neděli u dalšího dílu Hurá News.